Přeju vám krásný pondělí. My máme už něco okolo 6:30 a akorát jsme se s Teušem vrátili z veteriny, která se teda nakonec nekonala, protože pan doktor měl z důvodu její karantény zavřeno, takže jsme tam měli zbytečně, víte uši, no ale to nevadí. Stane se, zajdeme tam snad doufám příští týden. Ale včerejší noc je jedna velká katastrofa, protože já si připadám jak po nějakém flámu. Z jednoho prostého důvodu, jak jsem se včera vrátil z toho zápasu, tak je vždycky takový jako vyhecovaný a nemůže usnout. A my jsme se teda s Teušem trošku taky včera, viď? Šli jsme trošku později spát, ale i přesto, že on byl v obýváku, my jsme byli v ložnici, tak Teo nedokázal si tvrdě usnout. Teď chodil zprava doleva, k hlavě, k nohám. Takže mi přijde, že jsem tak 95% noci byla vzhůru. A přijde mi, že jsem ani nespala upřímně, takže mě bolí úplně celé tělo dneska, hlavně teda nohy. To vždycky pocituju jako nejvíc, když jsem nevyspala. Já nepotřebuju jako 8 hodin spánku, mně stačí okolo 6, abych jako se vyspala, ale ono, když se budíte každých třeba 10 minut, tak toho moc nenaspíte. Přijde mi, že se mi normálně zavírají oči od rána už. Měla jsem teda problém pak ráno vstát, ale to je dobrý, řekni, vyjď už, dneska je už večer a dneska půjdem brzo spát. No, ale i přesto, že to mám plný kecky už dneska, tak jsem si usmyslela, že uděláme Teušovi cukroví, upečeme ti cukroví. A koukala jsem na nějaké recepty a vybrala jsem podle mě nějaké játrové kostičky. Což jsem dneska koupila Teušovi játra, nebo Teušovi, koupila jsem játra krůtí, protože kuřecí mu úplně nedáváme, nebo takhle, kuřecí mu nedáváme, protože to buldočkům nesedí. Což jsem koupila krůtí játra, myslím, že tam je zapotřebí ještě ovesné bločky, dvě vajíčka a píšou tam i majoránku a stroužek česneků. Ale to já tam rozhodně dávat nebudu, protože... Ježišmarja. Tě chceš být taky v kamaře? Protože si nemyslím, že je správný úplně jako kořenit psům jídlo a myslím si, že s těma játrama mu to bude úplně stačit. Takže to je taková náplň mého večera bude dneska. Uděláme játrový kostičky pro Teuška. Tak je to zase něco takového vánočního a hlavně ono, podle mě to jídlo moc dlouho jim nevydrží takhle jakože udělaný, tak proto to dělám i takhle na konci až toho, nebo spíš ke konci, až poště jakoby k těm Vánocům, já fakt dneska nemůžu mluvit. A, takže to nás čeká, až jsem vám chtěla ukázat, protože jsem se dneska koupila konečně balící papíry, tak který jsem si pořídila a ještě jsem si k tomu pořídila takový stužky, ale tu už jsem si kupovala teda o víkendu. Tak to vám teď rychle ještě ukážu. Já jsem si koupila dneska tady těch 5 balících papírů, možná je využije i Honza, protože mám v plánu balit dárky trošku i jinak letos, než jenom takhle do balících papírů, ale koupila jsem tady takhle ty dva, jakoby dětský, nebo tady ten je hodně dětský, tady ten už je míň, ale tak jako stále, nebo stále, pořád je tak jako s domečkama, ale ten mi přijde fakt jako úplně, čekejte, si to zaostří, jo, koukejte, je to úplně takový kouzelný. Pak tady tenhle s těma sobíkama, pak tady ten jak kdyby recyklovaný papír s těma stromečkama, pak ten recyklovaný s jelenama nebo se sobíkama a se stromkama a jenom tady ten pak klasický se stromkama a tady ten mám jako jediný, tenhle je 5metrový a jinak to jsou klasické 2metrovky. Hele, co tu děláme? Co tu děláme? Teď jsme byli venku. Dáme dobrotu? Tak dolů ale. Dolu, Teo, dolu, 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 já ti pak dám dobrotu. A chtěla bych to letos jakoby zavazovat nebo převazovat tady tou YouTubeovou bavlnkou, podle mě, nebo to není bavlnka, ale YouTubeovým provázkem. To mám z Nanu Nana, pak jsem si tam koupila či takovýhle krásný zelený, ono to moc na té kameře není vidět, ale takový krásný zelený se zlatýma detailama a pak tady ten klasický červený.
Tady si myslím, že to bude taková hezká kombinace. A mě teda upřímně balení dárků asi čeká až 23. Já jsem prostě typ člověka, co tohle nechává na poslední chvíli a hlavně na to úplně jako nemám čas. Takže to byl takový můj mini haul vánočních balicích papírů a stužek. A já se jdu teď na chvilku za tím mojím prdělou, viď? Tak, já tady mám ten recept a mám to teda z Living i Primi, když tak vám dám pak link dolů do popisku. A díky bohu je to naprosto jednoduchý a jsou to tady ty játrové kostičky. Nakonec jsem teda kupovala vepřový, jsem zjistila teď, nějakých necelých půl kila. A je to teda půl kila jater, půl kila ovesných vloček, 2 až 3 vajíčka. A píšu tady teda trochu majoránky a 2 stroužky česneku. Já teda nebudu dávat, jak jsem říkala, prostě my do té ušovy tady tyhle věci nedáváme a úplně nechci zjistit tu reakci na to, co by se stalo, kdyby to jakoby snědl. A píšu tady, že akorát všechny ingredience rozmíchejte a vzniklé těsto rozetřete na plech vyložený pečicím papírem. Troubu předehřejte na 180 až 200 stupňů a pečte 20 minut. Ještě teplé rozkrajte na úhledné kostičky. Tak se na to zvědavá. Ten pejsek tady vypadá docela spokojeně. A tak já se jdu do toho pustit. Tak mám to tady uplácaný a jdu to dát do trouby. To je nějaký těžký. A já se to tady jdu po sobě teď uklidit, jak každý den klasicky. Když mám klizeno v kuchyni, tak mám potřebu hroznou něco dělat, protože mi přijde, že mám moc uklizeno. Ale to už jste asi přišli tady v průběhu posledních pár desítek vlogů. A pak ještě potřebuji převít peřiny a takový ty drobnosti. To cukroví, nebo ty kostičky, nevím, no, jako neskusila bych to samozřejmě, ale nepřijde mi to jako nic špatného, prostě, čekajte, to je hrozně přesvícený. Koukajte. Prostě taková kostička s vepřovýma játrama a s vajíčkama. Takže já počkám, až to vychladne. Proto jsem to i rozkouskovala na takový menší kousky, aby to možná trošku rychleji vychladlo. Ono přece jenom úplně mu nechcete jako dávat velkou dávku. Nebo jakože za začátku. Takže to si myslím, že bude úplně stačit. A vyzkoušíme Teouškovu First Taste. Jak se mu to říká? First Taste Test. Budeme tady mít, doufám. Bobík teda teď spinká. Ale... já jsem převykla to oblečení, kdyby vás zajímalo, protože jsme měli dvoubarevný, tak to už měl bohužel takovou nehodu asi před asi 2 týdnama nebo možná týdnem v noci, takže jsem si musela asi ve 3 ráno měnit ještě oblečení a měli jsme ho tam podle mě daný asi 2 dny, tak mi přišlo zbytečně, abych ho vyměňoval i Hanzovi, když ho měl jako čistý. Takže jsem to tak nechala a říkala jsem si prostě, že budu měnit, tak ho měním obom naraz, takže jsem ho teď vyměnila, dala jsem si to rovnou i to prostě radlo a jednu tu část toho povlečení do pračky, ať to mám vypraný, protože mi přijde, že to pak zabírá nejvíc místa. Krobi, už nám vychladlo, viď?
a zkusíme Teušovu, ježišmarja, dolů, Tejo, dolů, zkusíme, jak to bude Teušu vychutnat, dolů, Tejo, sednout, v klidu, no, páčku hodnej a plecák. Musí ukousnout. Čili tak zkusíme takhle po troškách. Asi je to dobrý. Druhou pačku a placák. Druhý placák. No, mamka to udělala, dobře řekni. Mamka to udělala, dáme ještě jednu? Dáme ještě jednu? Tak počkej. Povedlo se to mamce? Co mi k tomu řekneš? Jo, takhle až dobrý, jo. A vzhledem tomu, že nám doma dneska nefunguje Wi-Fi, takže nemůžu mít ani zaplou televizi, ani nic, jenom můžu být na telefonu, tak si půjdu asi odžmolkovat svetry, které tady už na mě čekají nějakou dobu. A pořád jsem to odkládala, tak dneska už si do toho teda pustím. Můžete si všimnout, že furt tady tahám tenhle svetr, ale on je hrozně neskutečně pohodlný a ne, že by mi byla doma zima, ale přece jenom v tom triku to není úplně ono. Takže já vám ukážu takový to před a po, jak ty svetry vypadaly a vypadají po teda. A mám tam podle mě i ten kabát z toho manga, protože už se mi trošku na rukavech tam začaly dělat čumolky, tak ho odžmolkuju taky rovnou, tak se mi do toho pustit. Já mám teda tady ten klasický odžmolkovávač, podle mě jsem si ho kupovala asi před rokem v Lidlu, ale jen jsem nebyla schopná si do něj koupit baterky a furt jsem si říkala, jako, že to počká, ale pak když díky bohu, jak jsem si kupovala ten stromeček svítící, tak jsem si rovnou koupila teda 4 baterky a tady jsou teda ty moje žmolky na tom kabátu, jenom jestli to bude úplně vidět, jo. Teda mám to teda v podpaží. Asi jak to člověk jako nosí, tak se mu to udělá hlavně tam. Koukejte. Ono to asi nepůjde zaostřit úplně, ale... Vidíte to? Ne, nevidíte. Jo. Vidíte to? Tak to bych, toho bych se potřebovala zbavit. No, tak já mám hotovo. Koukejte, kolik nepořádku v tom bylo. Nebo to není nepořádek, to je ta přebytečná... Ten přebytečný materiál, nebo ta ty přebytečné žmolky, ale to je úplně šílený. A to jsem teprve udělala... Jenom tady ten svetr. Přijde mi to už o dost lepší. Samozřejmě nějak, jakoby něco tam prostě zůstává, ale to bych jako musela dělat po milimetru, mi přijde po milimetru. A ono přece jenom jsem vám to tam udělala znova, takže to je takový trošku pro mě zbytečný, si myslím. Ale ten kabát je úplně bez žmolku. Koukejte na ty rukávky, ty jsou úplně čistěnky. Takže mise, na kterou jsem si odkládala teď asi poslední 2 měsíce, kdy jsem fakt jako ty kabáty a svetry nosila jako nejvíc, myslím, tak jsem to konečně si udělala, ale tuhle věc fakt mám doma už rok, protože jsem si říkala, že prostě to je takový pomocník jako do domácnosti, který jako se vám nestratí a myslím si, že každá holka ho využije. Jenom by mě teď zajímalo, jak to z toho vyndám. Nebo to prvé čroubovat určitě.
A já bych se s váma teda chtěla rozloučit. Když tak mi dejte vědět, jestli jste pekli taky cukrový pejsky, po případě co jste pekli, anebo jestli jste zkoušeli tady ten můj recept. Já myslím, že už to slyšíte, to už jak to dole zařezává slušně. To je uši. Já tady natáčím. Tomu je to úplně jedno. To by bylo z dnešního videa všechno a uvidíme se zase zítra.